Jako každé čtvrteční dopoledne vás zdraví Vávra Hradilek s mým dalším hostem na radiožurnálu Sport. Tím hostem je dnes Biker a jeden ze dvou českých jezdců, kteří absolvovali Red Bull Rampage, což je jedna z nejprestižnějších cyklistických akcí planety. Rodák Střebíče, freestyleový biker Tomáš Zejda. Ahoj Tomáši. Čau, ahoj. ve většině rozhovoru se tě ptají, kromě toho, jak jezdíš na kole, taky na to, proč chodíš bos. A já musím teda ještě tady přiblížit našim posluchačům, že já jsem přišel dneska do studia a museli jsme tady ještě vyluxovat. Protože máš Zejda přišel opravdu boss i sem do studia, tak <laughs> chceš si o tom popovídat nebo se rovnou vrhneme na to kolo? <laughs> mm, ne, já jsem určitě pro, já to jsem to určitě pro. A, tak první věc je, že mě to opravdu baví, to je jakoby první věc, druhá věc je, že to je zdraví, což je asi jakoby to nejdůležitější, to je ten největší přesah. A samozřejmě to se asi váže k celému tomu životnímu stylu, k tomu kolu, tak mě vždycky bavilo trošku vyčnívat. A takže, takže to trošku hraje i do karet máme, případě. máme hodinu, tak o tom většině si <hý> budeme povídat i třeba v souvislosti s tím s tvojí účastí v Masterchefu. Ale tak začneme trošku kolem toho kola, tak ty, ty vlastně na kole jezdíš nějakých skoro 20 let, tak jak ty jsi začal nejdřív, nebo jak, jak jsi přišel ke kolu, s čím jsi začal nejdřív? Tak je to vlastně teďka 18, 18 let, co vlastně už se jakoby, co jezdím na kole, asi 15 a půl, co se kolem živím, Aha. takže jsem měl teda opravdu velký štěstí v životě, že se mi to podařilo takovýhle netradiční koníček vlastně prodat a udělat si z vlastně takový životní styl, trošku i práci. No a celý to začalo vlastně, začalo to v Třebíči, já ještě v tomhle jsem měl taky velký štěstí, protože dokonce asi 300 metrů od bytu, kde jsem vyrůstal, tak postavili bike park, takže to trošku hrálo do kare začátku. Ale samozřejmě já jsem dělal spousty sportů, na začátku dělal jsem florbal, hokej, fotbal, vlastně víceméně všechno. No a vždycky mě vadilo to, že tam byl nějaký trenér, nějaký ten člověk na mnou, který mě tam prostě peskoval a dával mi prostě ten kartáč, což mě úplně nebavilo, protože prostě mě baví si dělat věci tak, takzvaně trošku po svým, a pak vlastně můj bratránek tak si koupil kolo, nebo vlastně dostal od rodičů kolo a mě se to hrozně jakoby, zalíbilo, tak jsem říkal, že to by mě jako určitě bavilo. Takže jsem začal si s ním, ale měl jsem samozřejmě takový to obyčejný horský kolo s pevnou vidlicí. No, takže jsem byl dvakrát si s klukama zaskákat a bylo to docela, docela, ošklivý, protože to kolo pak mělo trošku jiný tvar, než mělo mít, všechno to bylo pozvohýbané. <laughs> takže jsem vlastně přišel docela nešťastný domů a doma jsem dostal ještě docela za za to, že jsem to kolo rozbil, protože vlastně na to, že to bylo obyčejný kolo, tak stejně to stálo spousty peněz v té době. No a takže jsem prostě vyčkával a pak vlastně mamka mě na Vánoce ve 13 letech, tak mě koupili první vlastně skákací takový to pořádný kolo. No, od té chvíle už to prostě bylo rozjeté vlak, který nešel zastavit. no, takže... A ty, já už jsem zmínil, že vlastně jsi se věnuješ hlavně freestylu, znamená triky, skoky, bike park, tak bylo to vlastně rovnou, po tom, co jsi rozmátil tohle kolo, takže jako to chceš dělat, tak chceš mlátit ještě víc. A nebo jsi třeba jako i, i probojoval přes nějaký jiný disciplíny? nebo... Tak vlastně ve chvíli, kdy já jsem začal na tom kole jako by reálně opravdu skákat nebo nějak se věnovat těm gravity disciplínám, tak vlastně tady ten freestyle nebo slope style, tak to byla která vlastně ještě jakoby neexistovala vůbec, na horském kole hlavně. Takže já jsem začal hodně jakoby dual slalomy, já jsem byl velký fanoušek sjezdů, ale sjezdu na pevným kole nebo vlastně na pevným rámu. Což vždycky mě máma, když to viděla, jak jsme objížděli nějaký ty lokace, tak vždycky říká, že si vybral to nejhorší ze všeho, co jsem mohl. A samozřejmě vždycky ona viděla ty pády a takový to, co ty rodiče nechtějí vidět, ale já jsem vždycky jako říkal, ne, ne, to, to, je přesně ono, to by mě jako bavilo. No a vlastně v duálu tak tam mě vadilo nakonec ten taký ten kontakt, jakože tam prostě člověk mohl být jakoby rychlej, mohl být jako fyzicky zdatný a pak ho prostě někdo v zatáčce sejmul a bylo vlastně po tom výsledku, což mě by se nelíbilo. A pak se nějak začalo prostě profilovat do toho skateparku, pak jsme začali stavět skoky, že a jsem viděl kluky, jak skáčou prostě na motorkách, nějaký salta, nějaký prostě pouštění různě, nohy, ruce, říkám, jo, jo, to by bylo asi fajn. A pak se to celý rozjelo. V Americe vlastně vznikl první závod, to byl tenkrát uh, Bike Battle. A to ještě tenkrát, jsme si kupovali vlastně časopisy Dirbiker, což už ani teď neexistuje. A tak tam jsem to viděl, jak kluci skáčou prostě na, tady, na podobným kole, co mám já, dělají prostě salta a všechny ty triky, co se mi líbily, takže říkám, jo, přesnělo, to je přesně ono, co chci dělat. A měl jsem štěstí, protože mi to docela na začátku šlo, chytil jsem se dobrý party, měli jsme dokonce... V... To je asi důležitý, jo, hodně, tady... V... Ta komunita, ta parta, protože samozřejmě uh, je, to, je to prostě freestyle. Ne nebyl hmm. to, nebo teď už se to dostává do té pozice, je to teďka na olympiádě, prostě už to začíná být opravdu konečně jako braný, jako reálný sport. Je to pod asociací, ale před těma 18 lety to prostě bylo opravdu freestyle, jakože hmm. lidi nás koukali, jakože jsme prostě vandalové a že prostě tam ničíme prostě kola, na kterých by se mělo sedět a jezdit. Dokonce vždycky byl bizar, že štvalo to, že máme to sedlo hrozně nízko a že na tom pořádně nesedíme, anebo když já jsem pak třeba neměl přední brzdu, abych o to víc mohl dělat těch triků, tak říkal, že s tím nesmím do provozu, že prostě někoho zabiju. <laughs> Takže to bylo hrozně vtipný vždycky poslouchat, ale je skvělý to teďka vidět zpětně, nebo se na tím vždycky k tomu vracím, vidět celý ten proces, že jsem opravdu měl to štěstí, že jsem byl na začátku tady téhle disciplíny a vlastně prožil jsem to fakt od začátku až, až doteď. A mě zajímá právě, když jsi v té fázi, kdy jako ta disciplína je úplně nová a, a vlastně máš vlastně jako možnost ještě tehdy, jako nebylo úplně jednoduché se podívat na nějaký videa třeba, nebo, nebo prostě jo, ne, ne, nechodilo to prostě z Ameriky rovnou tady do Čech prostě během, během sekund, když někdo odjel nějaký trik, tak jak jste se učili ty triky, nebo jak jste na ně přicházeli? No, tak já si teď, teď, jak, jsi to, jak jsi to, řekl, tak já jsem si úplně teďka, a mě úplně naskočila myšlenka, jak jsme se s koukama vždycky, vždycky jsme každý dali třeba 20 korun a jsme se na ty VHS kazety právě z té Ameriky a vždycky říkali, jo, tak máme na tu kazetu, jo, ale ještě poštovní, no tak nic, no, tak třeba za půl roku, tam, škoda, no, tak nevadí. Ale tak je, je to jakoby freestyle sport, takže my jsme hodně čerpali právě z motorek, třeba i líže nebo různě jakoby tady ty freestyle sporty, protože mně přijde, že v té době byl docela boom jako všech tady těch sportů, jo? že si pamatuji ještě, jakoby, že i tenkrát ty snowboardy, že se vždycky řešilo, že prostě by se nemělo jezdit na lanovce a takový tady ty jakoby věci, které byly tenkrát jakoby docela smutné a teďka ještě člověk vidí, tak se nad tím fakt musí úplně pousmát, protože prostě to úplně vygradovalo úplně do jiné sféry. A samozřejmě i na to mě bavilo to, že to je fakt jako freestyle, že to byl taký volný, že člověk si jako mohl dělat takový freestyle na horským kole, ale vlastně mohl si dělat takový, co chtěl, mohl si ve skateparku, mohl dělat různé nějaký takový jako grindy nebo nějaký prostě tam jako šolichy, nemusel prostě skákat někde 10 metrů vysoko, skákat přes stromy nebo nějaký dropy z baráku, což se teďka prostě bohužel děje, je to fakt šílený, kam to vygradovalo. Takže to se mě na tom líbilo, no, jak to bylo volný, a samozřejmě prostě, jak jsem říkal, měl jsem dobrou prostě partu okolo sebe, takže prostě klasická hecovačka, prostě vymýšleli jsme fakt věci, které jako v té době ani nebyly reálný vůbec, hmm. jakože vždycky jsem říkal, no jo, to je prostě taková blbost, ale jdeme to zkusit prostě. Hmm. A ještě samozřejmě nebyly ani molitany teďka, jako ti mladí kluci teďka mají prostě skoky do molitanu, mají různý center skoky do yes. airbagu, prostě mají tu cestu fakt jako prošlapanou. Jako samozřejmě o to těžší je jakoby teďka se prosadit, prosadit protože yes. prostě ta laťka už je tak vysoko, je to prostě šílený, kam to jakoby vyspělo. Ale samozřejmě každá ta doba má něco. Já třeba hrozně nás vzpomínám, když jsme prostě jezdili na závody vlakem, což teďka ti kluci prostě jako nezažijou. Určitě ne ti ze Švédska, který tam přijdou posledním BMWčkem. Prostě <laughs> je to je prostě šílený, ale já jsem dokonce jel třeba na závody a já jsem měl jako motivaci, že jsem prostě musel vyhrát, jinak se nedostanu domů. Takže to, prostě, jako to bylo fakt jako jinde a jako to bylo úplně ta doba. Jako bylo to fakt kouzelný a bylo, jako jsem za to hrozně rád, protože to bylo fakt jinde, já jsem pak vyhrál marmeládu a rozpěrnul tyž do koupelny, tak jsem tak řešil, jak to tam vyřeším, to na místě někde v rokytnici, protože ten vlak stál prostě tři stovky. Biking, je to jako pro tebe lifestyle nebo povolání? Rozhodně lifestyle. Já. Ale zároveň samozřejmě je, povolání. Je, je to, Jsou to povinnosti, je to práce, ale já si myslím, že když je ta možnost, tak je potřeba si tu práci opravdu užít se všem všudy. A samozřejmě tady závodění je nějakoliv spojený s cestováním, což vždycky byl takový můj největší koníček, taková asi, asi takový prostě životní styl. No. Jakože baví mě opravdu cestovat a baví mě jakoby to zažít vždycky jakoby v tom loukostu, no. Nemám úplně rád takový ty pětihvězdíčkový hotely a protože já to ani nemám teda, ale, <laughs> ale baví mě prostě jakoby žít prostě ten život na těch cestách, no, prostě skromně, jak, normálně, jaký je ale... cestování jako po, po závodech, nebo ty, závodě, jak, jak, je to teďko, my jsme probrali tvůj začátek, tak jak je teďko nejako, no, tvá situace? Teď, teď, jsem ve fázi, že jsem si to spočítal jednoduše a mám za sebou přes 300 závodů, <laughs> což je teda jakoby jako taky obdivuhodný číslo na druhou stranu, úplně teda šílený, když se jako zpětně na to podívám, že jsem opravdu každý víkend byl prostě v jiném státě, na jiném kontinentu, kolikrát jsem se už ani nestíhal vracet domů, a prostě jenom jsem prostě lítal jako blázen, jen abych se vlastně víceméně pokaží podcast s těma stejnýma lidma na trošku jinačí trati a snažil se porazit o trošičku bodu, abych prostě byl jako co nejlepší. Ale samozřejmě, jsme pak jezdili autem, tak prostě jsme spali na parkovišti, prostě jedli jsme tam rohlíky s nějakým salátem. Jakože jako živí, nás to, nebo mě to teda živí, ale samozřejmě vždycky ta cesta prostě nějak gradová a na začátku to prostě bylo jako docela komplikovaný, protože prostě rodiče na to úplně neměli, aby mě koupili letenku do Ameriky. A, samozřejmě ti sponzoři tím, že ten sport byl nový, tak samozřejmě jako nějaký peníze v tom byly, ale jako všichni byli dost opatrní, prostě nebylo to takový, že by řekli, tady ti kopně letenku do Austrálie, le, leť si to vyzkoušet, třeba tam zajdeš nějaký výsledek, takže prostě furt jsme to dávali nějak dokupy. A jak jsem říkal, jsem měl hrozný štěstí, protože mi se docela dost dařilo, takže já jsem dost peněz by otočil na tom prize money, že já jsem vždycky něco vyhrál, hned jsem to otočil na nějakou další letenku, hned jsem natankoval a hned jsem tak to furt točil. A bylo to úplně jasný, že jako tady ty peníze, co vyhráš, tak dáš zpátky do toho sportu, ne, jako bylo to pro tebe prostě přirozené. Musel přirozený. jsem, ne, já jsem opravdu chtěl, protože mi to já jsem chtěl procestovat celý svět a já jsem opravdu taková, jako už se to trošku změnilo teďka postupem času, ale já jsem opravdu chtěl jakoby všechny ty lidi porážet, jako hmm. každý víkend nejlépe, hmm. já, nebo jako porážet, prostě chtěl jsem ty výsledky prostě vozit domů, chtěl jsem dokazovat těm lidem, že prostě já to mám, že jsem dobrý, samozřejmě i sobě a samozřejmě jak se ten level zvýšoval, tak to počínal tím těžší a o to víc mě to jakoby bavilo, no. A co ten limit, jako uh, takový ten mentální tady v těch závodech, nebo prostě, protože říkáš, chtěl si, toužil si potom porážet všechny, tak uh, pak to jako přirozeně musí narazit, tak trochu. Ro rozhodně jako, s věkem. A s věkem. No, jakože věk je asi největší překážka, protože samozřejmě jsou různé nějaký tady ty generace, ale teďka prostě se do toho, do těch kol prostě 16-letí, 14-letí kluci prostě a ten je jedna takže ten rozdíl už je opravdu jako velký. Hmm. A jako samozřejmě, jedna věc jsou triky, a já hodně hraju i na zkušenosti, to jsem mi hodněkrát jakoby, jsem dokázal zúročit, že prostě třeba ani na neměl tak široký repertoár těch triků, ale dokázal jsem to prostě tak nějak namotat, skrz všechny ty zkušenosti, že jsem mi dokázal porazit, ale teď už je to třeba i o ty fyzi fyzičce, protože oni prostě chodí do školy třeba ve Švédsku, kde a místo prostě několika jakoby hodin mají normálně fitko, jezdit na kole, takže jsou prostě v brutální formě ty, ty, ty jako děti. Ty už prostě. jsi zmínil dvakrát Švédsko, tak Švédsko je jako... Švédsko je a teďka dominantní. A proč Švédsko? Jako mají tam nic, nějaký dobrý, dobrý rajdy? Mají tam prostě teďka, no Švédsko je teďka dominantní, Kanada a Švédi jsou prostě dominantní jakoby v těch všech světových rankingách. Rank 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 ale a mluvíš jenom o freestylu nebo celkově mountain a biking, Hlavně ve freestylu. A... Jo, hlavně ve freestyle, ale samozřejmě, jak jsem říkal, je to spojený, prostě mají na to peníze, mm. mají dobré podmínky. A taky tam třeba je taky je ten problém, že třeba kolikrát v Čechách jakoby řešíme to, že si někde bychom si chtěli postavit nějaký skoky, nějaký prostě, nějaký bike park prostě, aby se reálně dalo trénovat na ty velké závody ve světě. No a samozřejmě ten, to místo je vždycky ten problém. Jo, že i člověk by třeba řekl, dobrý, tak to tak zafinancujeme se, že máme nějaký sponzory, ale prostě to místo je většinou jako velký problém. No ale třeba v té Kanadě a ve Švédsku, tak tam mají místa dost. <laughs> Takže tam, tam vůbec není problém postavit někde 15 metrový skoky, ale tady v Čechách je to prostě trošku, nebo celkově v Evropě, je to prostě obtížnější. A samozřejmě je, během té éry já jsem se dostal do fázy, že jsem prostě trénoval v Třebíči na 4 metrovým skoku a pak jsem letěl na největší závody na světě do Kanady a tam byl jenom 13 metrový skok. <laughs> Takže jsem tam prostě přijel a říkám, a sakra, tak jak tohle teďka vyřeším. A prostě samozřejmě bylo tam 18, 18 lidí pozvaných si do světa a tam jako nejde říct, já to neskočím, nebo já se asi trošku bojím. Já prostě člověk tam stojí, vidí ostatní a říká, no tak teď asi ten čas se taky rozjet a zkusit to nějak skočit. Samozřejmě pak to vždycky jakoby zafungovalo. A pak člověk je prostě i překvapený kolikrát z toho, že jakoby dokáže se nějak adaptovat. Samozřejmě během jednoho, dvou dnů na takhle obrovskou překážku, ale pak se zase po víkendu vrátí domů hmm. a tam trénuje hmm. prostě někde Jasný. v metrovým skoku. Ty jsi uh, už tady zmínil, že jsi musel schánět peníze na letenku do Ameriky a na jeden závod si určitě schánět tak těžce peníze nemusela, to sice Rampage. Což je, vlastně já už jsem to zmínil v úvodu, vlastně jsem ti s tím uvedl, to je takovej jako opravdu kultovní a hodně jako Řekl to je bych, největší, šílenost. Nej, největší závod v tom, v tom mountain bikingu, je. je to v Utahu. tak ty si vlastně, já tuším, teď mě možná můžeš opravit, byl tam Michal Maroši, jako první Čech, pak jo. tam byl Richard Gasparový. Gaspi, a, ty, a já to jsem to třetí a asi povím asi poslední, <laughs> protože... No a co to je, tak nám řekni, jako o a... nebo jaký to tak i pro tebe ne. bylo, protože jsi jako nejsi no, z té scény, tak uh, jako s no já, jsem tam, tam byl, jsou, já ale... jsem tam byl, normálně omylem, jakoby, by se dal <laughs> <laughs> ne, protože tam jde o to, že Red Bull Rampage, jak to bylo vždycky, jakoby, jako považovali za tu největší šílenost, co prostě v tom sportu, dokonce někteří, jakoby, třeba nějaký rajdři z jiných sportů, jakoby to považuje za opravdu ten jako nejextrémnější prostě, jakoby závod na světě. Což samozřejmě je dost jakoby, těžký to odhadovat, protože pak zase na surfu nebo různě tak, že ty limity má někde jinde. Ale vlastně, když tam byl Michal a Richard, tak to bylo hodně takový o tom, že to bylo hodně freeridově. Bylo to o tom spíš, jakoby, kdo tu skálu dokáže jakkoliv sjet. Což samozřejmě tam ještě je problém, že to vlastně tam je nějaká porota, která to hodnotí, ale samozřejmě každý že ten jezec má trošku jinak tu cestu dolů, takže je dost těžký to porovnat, jakoby, co je pro koho, jak těžký, co opravdu je to nejextrémnější. No ale v době, kdy jsem se tam dostal já, což byl rok 2015, tak já jsem si nakonec jakoby v tom rankingu celoročním, v tom slopestylu jsem si jakoby vyjezdil tolik bodů, že jsem dostal pozvánku na ten, závod. Ale samozřejmě já jsem jakoby nejezdil nikdy na sjezdovým kole, já jsem dokonce ani sjezdový kolo neměl. A dostal jsem pozvánku a říkám, aha, tak tohle se asi nebude moc krát v životě opakovat, tak toho bych asi využil. A samozřejmě jsem z toho prostě brutální strach, protože viděl jsem všechny ty videa z těch ročníků předtím a samozřejmě vždycky jsem tam viděl, jak tam musí přiletět helikoptéry, protože tam sanitka ani nedojede, protože prostě těch párů tam bylo nespočet a samozřejmě většinou i těch, těch prostě jako hodně fatálních, že tam prostě se jako opravdu dělo jako nepříjemné věci. No ale ta myšlenka toho, že už se to nebe opakovat, samozřejmě prostě mě tolik donutila. donutila, že tam prostě chci jet za každou cenu, takže jsem volal sponzorům, že teda <laughs> je tady taková situace, že bych potřeboval nějaký kolo a že bych tam teda vyrazil tak oni jo, že tak jdeme na to, zkusíme, prostě doufáme, že se vrátíš a nějak to dopadne. No, že jsme se vydali tam, samozřejmě ještě ten závod má taky specifický pravidla, že každý jezdec si může sebou přivést tři, tři vlastně nějakýkoliv nějaký pomocníky, by ty, co mi tam pomůžou tu trať postavit. No a samozřejmě tam byl problém v tom, že já jsem jako rozhodně neměl peníze na to, abych zaplatil ještě letenku dalším třem borcům a ubytování a nejlépe jim dát jídlo a všechno. No, takže jsem to furt nějak řešil, říkám, no tak ale sám tam tu trať asi nepostavím, takže to je, jak musím vyřešit. Naštěstí dva mý kamarádi Češi, co bydleli v Kanadě, tak je to natolik jako zaujmolo ta myšlenka, že u toho chtěli být. Takže mm. -hmm. Si to dokonce museli zaplatit sami, což bylo prostě úplně až jako trapný chvílema. A takže jsme tam dorazili, oni říkali, jo, tak tady máte 40 uh, prázdných uh, hadrových pitů, to můžete využít, jakoby na, naplnit nějakým pískem, já si z toho třeba dopad. Samozřejmě my jsme neměli ani lopatu, nic, jsme tam prostě stáli, koukali. A oni, jo, tak, tak, máte na to 4 dny, teď tak rychle. A já říkám, aha, tak, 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 nic, no, tak my jedeme teprve koupit lopaty a tak samozřejmě tam vznikaly úplně jako šílené situace dokonce. To byl nějaký ročník, že tam bylo snad 45 stupňů, takže úplně šílený vedro, takže už jsem druhý den byl úplně hotový a už jsem jako říkal, že na to kola už ani nevlezu, už jsem byl opravdu úplně vyčerpaný. No a pak nakonec to vygradovalo, že v 7 ráno byla nějaká kvalifikace, samozřejmě super foukalo, do toho teplo, vrtulník nad hlavou a oni tak tři, dva, jedna a já říkám, uh, hele, já bych ještě počkal třeba pár sekund, jenom kdyby se ten vítr trošku uklidnil a oni, hele, jeď teď nebo už nikdy, a já říkám, no, tak, tak já jedu teda, tak paráda. No a že jsem si vlastně splnil sem, protože jsem to jednou dokázal jako si celý až do cíle, v druhý jízdě jsem teda spadnul, úplně tak, jako, že když na to teďka vzpomínám, tak, jako, tak docela jako zbytečně, ale samozřejmě jako ten adrenalin a všechno to, co se dělo okolo, bylo prostě natolik extrémní, že jsem byl vůbec rád, že jsem to jako sjel. A to, že jsem jako tam tenkrát nezal žádný výsledek, to bylo jako víceméně jasný už od začátku, <laughs> ale, ale cíl jsem to a mám to za sebou úspěšně a jsem rád, že jsem tenkrát opravdu vyrazil. Já se mnou ve studiu sedí Tomáš Zejda, český biker. Před eh, zprávami jsme se bavili o o ultimátním závodu Red Bull Rampage. je to závod, ale zajímá mě, co, vlastně takový závod, tak jako, jako výrazný, zanechal ve světě bikingu. Je tam, nebo zanechává, jako jestli ho ovlivnil, jestli ho ovlivnil jezdce, ovlivnil vlastně styl ježdění. Je to, je, to, něco, co opravdu byl takový game changer? Rozhodně. Rozhodně jo, protože to každoročně to boří mýty. Prostě před dvou, dvěma lety by prostě člověk řekl, že tohle se nikdy nestane a pak prostě člověk dá prostě front flip, salto do předu z 8 metrové skály, prostě je to úplně nepředstavitelný, ale prostě každý rok to překvapí miliony diváků, dokonce se to vysílá v americké televizi, je to opravdu jakoby hodně sledovaná událost, jakoby na konci roku, je to ještě samozřejmě dobře načasovaný, protože to je po všech velkých závodech, takže tam se ještě míjí spousty jezdců, ať už ze sjezdu, a právě ze sloup stylu, prostě ze všech těch disciplín se vybere jenom hrstka těch nejlepších, ale rozhodně i těch nejodvážnějších. Samozřejmě tam pak hrajou ještě nějaký ty vlivy, protože tam samozřejmě vždycky pozvou pár takových těch nejvíc šílených, aby to trošku <laughs> okořenili, aby to se samozřejmě se to posunulo. A musím říct, že teď když jsem sledoval poslední ročník, vlastně to bylo minulý rok v říjnu, tak jsem vůbec vůbec jsem to nepochopil. Vůbec jsem to nepochopil, co se tam dělo a říkal jsem si, že jsem rád, že jsem tam byl v tom roce 2015, protože teď už bych tam teda, jako teď už bych se tam vůbec neškrtnul. Jak už se to opravdu posunulo do takového extrému. A dokonce a několika let v kuse se to jezdilo na stejném místě v té poušti a teď se to i dokonce obměňuje takže vlastně každý rok se tam otvírají nové možnosti, samozřejmě oni to vybírají takticky, aby tam prostě to trošku hrál do karetě městů, takže tam jsou ohromný prostě 10 desetimetrový, teďka se dokonce skáčou prostě z 12 metrů 360 a samozřejmě prostě ani ten jezdec prostě jako by do poslední chvíle neví, jestli to prostě zvládne, přežije, prostě fakt to už jsou minimetry, které rozhodují o tom, kdo to odjede, kdo pojede prostě dál na kole, kdo Prostě jsi, pojede do sanickou, je to fakt šílený. Ty jsi zmínil, že je to poušť, tak e, má poušť svá specifika? Jako typu třeba, když spadneš a, a, <laughs> tak, tak, a je tam škorpion? Nebo? Tahle ta poušť má hodně velký specifika, hlavně tam jde o to, že to je celý ten materiál, který se nedá nikdy na světě skoro natrénovat, je to hrozně suchý. Takže vlastně pokaždý, když člověk si třeba najíží tu trať, tak se pokaží, si to trošku víc vyjede, takže vlastně ta trať je pokaží trošičku jiná. Takže tam jsou pak i třeba jestli, kteří si to projedou jednou a pak prostě už to nechají raději prostě být, aby to prostě bylo v co nejlepším stavu ta trať. Ale jak jsi zmiňoval, tak když jsem tam byl, tak vlastně mi říkali kluci, že když člověk spadne, tak je dobrý jakoby co nejrychleji zase vyskočit zpátky na nohy, protože tam je spousty škorpionů, až tam jsou takový ti, a takový ti průhlední, že vlastně nejsou moc vidět. <laughs> takže říkali, jo, a kdyby náhodou tě teda pak nějak jakoby kouso nebo štípla, ani co to dělá, tak to rychle nahlaš, protože t, nějaká ta laboratoř, kde oni mají ten proti, tak to je až 40 minut tady odsaď, <laughs> takže musíme pak docela rychle jednat. Zlomený obratle, ale nevadí. Takže tak, člověk mal. má pak docela motivaci <laughs> se zvednout, ale jak jsem ještě zmiňoval, těch pádů a těch zranění, tam je hrozně moc a dokonce si pamatuju, že tenkrát, když jsem tam byl, tak uh, asi dva přede mnou. A tak oba spadli a ten jeden dokonce tak uh, vlastně měl poranění páteře, prostě v tu chvíli jsem přejetě vrtulník, samozřejmě tam byla časová prodleva, že já jsem stál na vršku, byl jsem s tou úplně, uh, jsem úplně, uh, úplně jako myšlenkama úplně šílený, protože jsem vlastně nevěděl ani co se stalo, jenom jsem viděl, že tam se prostě něco řeší, teď prostě plachty a celý ten příběh okolo. A takže nakonec byl uh, bohužel jakoby na vozíku, ale teďka po těch všech letech tak uh, už zase chodí. Takže na to, to zvrátil uh, ten Úplně husí kůži tady, a to, to sedíme tady ve stranu Uh, jsou ještě nějaký závody, které jako podle tebe měnějí ten svět, nebo je to opravdu jenom ten let? Uh, tak samozřejmě každý to má asi trošku nějak nastavení. Pro mě jakoby, tenhle ten závod opravdu ten mm. nejzásadnější. Uh, pak samozřejmě já jsem měl možnost, já jsem třeba před pár lety začal jezdit uh, City Downhill v Jižní Americe. Mm. Většinou se to koná v Mexiku, v Kolumbii, takže už jakoby, ta lokace je dost extrémní, mm. i bez toho, že tam člověk jezdí na kole. Ale pak samozřejmě to jsou prostě závody, kde se projíždí barákem, skáče se z balkónu ze střechy. Je to, a samozřejmě, že tam jde o to, že tam všude jsou buď nějaká, nějaká prostě Všude jsou chodníky, jsou tam prostě dlažební kosky, takže samozřejmě, když člověk spadne, tak to není, když se tady sklouzne, prostě někde pohlíně, prostě ty, tak zase ty páry jsou úplně fatální. A, takže to mě přijde takový, zase takový, teďka to zažívá hodně velký boom a hodně jezdců se tím tím směrem vydává, protože to mm -hmm. je to opravdu zajímavý. A samozřejmě všichni používáme nějaký akční kamery, takže prostě Jasný. se snažíme těm lidem třeba co do toho tolik nevidí, nebo třeba tu cyklistiku tolik neznají, tak se jim to vlastně snažíme co nejvíc přiblížit, aby viděli prostě, jak extrémní ty sporty jsou, jak těžký to je zvládnout ty tratě a samozřejmě, že to jakoby je to furt freestyle, je to nějaká forma cyklistiky, ale to už prostě ti jestli jsou prostě atleti, je to prostě normálně regulární prostě sport. Člověk by se i divil, kam se s bajkem můžeš dostat, tak ty mimo závodění si třeba teď vylezl na, na Kilimanjaro a, a si Kilimanjaro na kole, tak jaký to bylo? No, sjeli jsme Kilimanjaro. <laughs> a no tak to bylo teďka dva roky vlastně, tak jsem plánoval tady tu expedici. Akorát, že samozřejmě covid, všechny tady uh, patály, co mohly proběhnout, proběhly, takže jsme to furt oddalovali ale vlastně minulý rok tak už to vypadalo, že to nějak tak všechno polevuje, takže já jsem říkal, že už prostě nemůžu dál čekat, že už prostě opravdu tam chci vyrazit. A i kdyby to mělo být neúspěšný, tak mě šlo o to, to hlavně zkusit, protože já jsem docela takovýhle typ člověka. a, že... mě, a co je měřítko úspěchu tady u toho? Sjet to nebo? No myšlenka, lesto, nebo... Myš, první myšlenka bylo tam jakoby jakkoliv se vyškrábat kolem na zádech, udělat si fotku na vršku a pak to nějak sejít, běhnout, těžko říct, jakože opravdu tam bylo tolik otazníků, že jsme do poslední chvíle vlastně nevěděli, jakoby, co tam budeme dělat, nebo jak to dopadne. A samozřejmě pak už ani nebyl vlastně prostor na to, aby jsme tady lezli někde třeba po Evropě, po nějakých vyšších horách, aby jsme se nějak aklimatizovali, ale prostě jsme se zbalili a vyrazili jsme. No samozřejmě tam všechny ty otazníky, které mohly proběhnout, tak se úplně, prostě, všechno, se vlastně úplně pokazilo, co mohlo, ale o, o to lepší to vlastně celý bylo, celá ta cesta. A tím, že to vlastně dopadlo, tak to má. Jak to tak, dopadlo? Dopadlo to <laughs> tak, že. A vlastně po cestě nahoru jsme zjistili, že nemůžeme mít sebou kola, pak nám slíbili, že tam ty kola budou, pak tam nebyli, A pak nám řekli, že někam pojedeme, přijeli prostě nějakým obyčejným sedanem, my jsme tam byli tři borci prostě s kolama, <laughs> tak jsme mu tam vysvětlali, že se tam opravdu jako nevejde do toho auta, A on říkal, jo, to, tak já to nějak pořeším, si za čtyři hodiny teda nějakým větším sedanem, A tak mu vysvětlím, že to zase asi neproběhne, takže furt se tam prostě něco dělo, ale nakonec prostě po šesti dnech jsme se vyškrabali nahoru, od asi pět a půl tisíc, tak to bylo docela kritický, protože my jsme byli vlastně tři, uh, tři kámoši, nebo dva, dva bajkeři, jeden uh, kameraman, tak kameraman ten mě řekl asi 400 metrů pod vrcholem, že už prostě nebude pokračovat, všude tam prostě zvracel, byl úplně šílený, že ho bolí hlava, že půjde dolů. No tak to, té psychice moc nepomohlo, takže ten druhý bajker Ondra, tak ten začal dost, dost podobnou myšlenkou, že už taky nebude pokračovat a já jsem řekl, že teda v žádném případě, jako že se ne, jako nejdeme dolů, že prostě už tam jako jdeme, že už je to fakt kousíček, že tam prostě musíme vylez, že to rozhodně bude stát za to, že samozřejmě ta myšlenka, že by se něco mohlo jakoby stát, jakoby zdravotní nějaký problémy, tak a tam vždycky byla, ale nakonec borci se prostě úplně nějak zmátořili a dorazili jsme nahoru. Bylo to úplně brutální, protože vyšlo prostě východ slunce, nádherný počasí, a ta euforie, ten adrenalin na vršku byl šílený, myslím, že je to nakonec 5895 metrů, hmm. takže je to opravdu vysoko teda. Byli jste tam sami? Měli jsme sebou guidy, protože tam dokonce ani nejde jít jakoby sám po vlastní ose, si člověk musí zaplatit prostě regulérně guidy. A což bylo docela nakonec příjemný, protože oni, uh, tam je pár nějakých guidů, myslím, že pět, šest uh, těch guidů, ale dokonce, tak měli jsme vlastně o kuchaře, který nám prostě dělal hmm. třeba v pěti tisícech nám dělal uh, smaženou rybu s brambora a <laughs> takovýhle <laughs> pochoutky, takže to bylo docela příjemný. No a nakonec na vršku to všechno vygradovalo v to, že my jsme teda zjistili, že by to šlo celý svět, a takže dostali jsme teda zelenou od těch guidů a já teda s Ondrou, tak jsme si aspoň teda zapli nějaký goučka, go protože ten kameraman už byl vlastně natolik hotový, že už ani nebyl schopný natáčet. A my jsme se teda spustili dolů, prostě cestou, kterou jsme ani neznali, protože když jsme šli nahoru, tak jsme šli prostě od půlnoci do 6 do rána, že jsme šli totálně ve každý krok jsme prostě dělali po pěti centimetrech. No a pak jsme prostě, a silesterol. úplně nám prostě přeplo v hlavě, adrenalin všechno a prostě v 60 km rychlosti jsme to prostě hrnuli dolů. Dokonce Ondra ještě spadnul na nějaký šutr zádama tam, ale naštěstí měl Baťov, takže to přežil. No a nejvíc típný na tom bylo nakonec, že když jsme šli po cestě nahoru, tak já jsem zjistil, že mě asi v letadle se rozbila přední brzda. A říkal, to no, teda. No a takže jsme to nějak zjištěli ještě v provozu a dokonec, nakonec jsme to ovzdušnili jakoby pusou s svým olejem, a jakože jsme se tomu smáli, že to jako nebude fungovat, takže to pak samozřejmě chvilku fungovalo pak už ne. Ale to mě došlo až celý, když jsme to celý sjeli. Když jsme pak jeli do toho, do toho prvního tábora, který byl asi 4800, tak tam, to mě, to tam, mě... jsme, tam jsme dojeli a říkám, jo, vlastně ta brzda, jo, tak to ta mohlo. Dopad... na pekaře, to mě učil tá brzda na pekaře, bez brzdy. A já, já jsem patou. byl klasicky zalehlý, jenom jsem to držel a čekal jsem, jak to dopadne. Takže máme skvělý záběry, dokonce z toho teďka vyjde za měsíc asi dokument, takže bez spousty nějaká tour po České republice, dokonce i na Slovensku. A myslím si, že lidi budou docela, docela koukat. S výstavovým kolem se Tomáš Zejda dostal už na mnoho míst a jedno z těch míst, které ho zaměstnávali poslední dobou, je cirkusové šapito. Je to vlastně angažma v cirkusovém souboru v Německu. Tak jaký to je účastnice vlastně toho taky toho modernějšího cirkusu. To je, opravdu, to je opravdu, zážitek, protože, nebo pro mě to byl dlouhodobě jakoby asi nějaký sen, nebo nevím, A vždycky jsem si říkal, že by mě to zajímalo, jaký to je být cirkusákem. Samozřejmě ne, abych tam skákal zapáleným kruhem přes Tigra, to ne, ale samozřejmě teďka už jako svět nabízí takový trošku modernější formy cirkusu. Tohle to bylo přímo uh, německý cirkus, který se zaměřuje na uh, cyklistiku, motorky, gymnastiku, a samozřejmě nějaký taneční čísla, ale to spojený prostě s živou hudbou, pyrotechnik. je to opravdu takový taková moderní podoba těch oldschoolových cirkusů, samozřejmě bez těch zvířat. My jsme tam byli tak trošku zabopit se no, ale... <laughs> tak přišel si boss. že? Ano, to, ale to, to už i tam dokonce. A bylo to skvělý, bylo to rozhodně teda skvělá Skvělá zkušenost. Musím říct, že bylo to vlastně na 6 měsíců. My jsme po třech a půl měsícech museli to ukončit kvůli koronaviru. Takže nám to trošku dal čáru přes rozpočet, ale i tak jsme stihli, myslím, 94 vystoupení. Tero. Takže to bylo trošku už stereotyp ke konci. Hmm. Samozřejmě, když člověk ještě pak teda bydlí a, v kontejneru s většinou těma artistama, je prostě na jednom místě, furt hraje stejná hudba, stejný časy, takže už to pak bylo trošku takový jakoby těžší na hlavu to celý furt střebávat a snažit se samozřejmě a ten výkon udělat po stejně kvalitní, což si myslím, že je opravdu těžký, protože když člověk pak spadne do nějakého stereotypu a jakoby já reálně můžu říct, že kdybych tam udělal o jeden trik míň nebo třeba nějaký lehčí, tak to by, nikdo by to nepoznal, nikdo by mě za to nehanil, ale mně to přišlo hrozně nefér kvůli těm platícím lidem. Jasně. Takže jsem se pokaží snažil prostě to odvést co nejlíp tu práci dokonce. A pak už mě to tak nebavilo chvílema, že jsem si vybral ještě těžší triky, protože jsem to zase bral, říkám, jo, tak mám tady nějakou možnost teďka přes zimu a jakoby trénovat a zkoušet něco nového, protože ta sezona samozřejmě se blíží hrozně rychle a Všichni prostě trénují přes tu zimu, snaží se přijít s něčím novým, takže jsem to... A zase... v cirkuse. A já v cirkuse, <laughs> ale měl jsem tam teploučko, velký skok a, a spousty skvělých kamarádů okolo sebe, takže jsme se to fakt snažili pušovat a bylo to skvělý. A musím říct, že já jsem to vystoupení viděl tak 40krát a pokaží mi to, jako bavilo to sledovat. Musím říct, že ta hmm. atmosféra, ti lidi, jak to hltali. A je, co je rozdíl proti závodu, protože jsi zvyklý závodit před lidma, kde je nějaká atmosféra, tak hmm. tady to asi musí být úplně jiný, je to přece jenom uzavřený, je tam asi mi taky vlastně světla, nebo, nebo jo, to svícení, to musí být taky jako musím, musím říct, rozdíl, ne? že uh, ty efekty, ať už je to osvětlení, ať už to bylo nějaký kouzový efekty, jak jsem říkal, to, to dokonce tam byla živá hudba a samozřejmě, my jsme začínali na 12-metrovým obrovským rozjezdu u stropu, byla o ohromná tma a najednou se prostě na nás zacílilo to světlo, teď samozřejmě všem se rozsvítily ty oči a začala ta živá hudba, a teď prostě do toho my jsme se museli rozjet, takže ta první zeba opravdu taková jako, nechci říct, že slepo, a byl to takový opravdu skok úplně do neznáma. Pak samozřejmě jsme se hodně rychle otrkali, protože skok měl 11 metrů a my jsme měli vlastně ten náš vstup, nás bylo sedm uh, jezdců na koloběžce a na kole, a celý to vystoupení mělo asi 5 minut. Takže my jsme měli opravdu čtyři jízdy, takže jsme vždycky skočili, běželi jsme po schodech nahoru na tu 12 metrovou rozezovku, ani jsme se nestihli vydechat a hnedka jsme jeli. Mm. Samozřejmě pak jsme se snažili pro ty diváky to ještě trošku zpestit, takže jsme jezdili e, nějaký vláčky za sebou nebo vedle sebe. Takže to kr kr kratší časové intervaly tam vznikaly na to, na to vyběhnutí zpátky. Takže my jsme vždycky dali pětím toho vystoupení a vypadali jsme, jak kdyby jsme doběhli maraton. Prostě všichni mokrý, samozřejmě, že jsme to měli kostýmy, já jsem jezdil v bílých kalhotech a v bílý takový košilce. Prostě. Takže vždycky jsem tam prostě přišel ještě s těma dlouhýma vlasama, tak prostě tak je to na mě všechno vyselo, úplně mokrý. Ale pokaždé jsme dostali prostě standing ovation, bylo to skvělý. Bylo to opravdu skvělý. Musím říct, že chvílema jsem samozřejmě byl takový. Že to byl to stereotyp, už jsem pak říkal, no, hlavně, aby se mi něco nestalo, už je to opravdu takový furt dokola, ale nakonec prostě mě to tak hrozně mrzelo, že to skončilo. Takže teďka doufám, že příští rok se nám zase... Zajímá v rychlosti, jak se k tomu dostal, to byl nějaký, jako výb... byl nějaký casting, nebo na, na prostě, prostě tě oslovili, jakož to je sc. A Opět náhoda, štěstí, protože Jeden můj kamarád, se jezdí na freestylový motorce, tak tam unčinkuje už několik let, protože on má teda ještě, my to teda a uh, celý svět, tak on má dítě s uh, holkou, co je dcera toho majitele toho cirkusu, no. tak to trošku celý zamotalo. <laughs> Ale on prostě pro... život, život, z ano, jo, jo, Tak nějak to na, namotal a nám se poštěstilo, že on nám to jakoby dohodil. Protože samozřejmě on taky byl rád, že tam je uh, s partou českých kámošů, než jenom s uh, 60 uh, artistama z celého Takže jsme si to udělali hezký. Tomáši, uh, bohužel se nás, náš čas jako uchýlil ke konci, Skoda. bylo to krásný povídání, tak uh, jako dovol mi ti poděkovat za, uh, za to, že jsi přišel a to byl Tomáš Zejda. Já mu děkuji za pozvání, teda musím říct, že mi to teda mrzí, že už to skončilo, protože tady vyně vydržel se něco celý den. A od mikrofonu Radio na sport se loučí Vávra Hradilek.